Ač vaše hnutí je nové, tak většina z těch členů byla v minulém volebním období, teda jeho většinu, zástupci strany nebo hnutí, které bylo v opozici. S čím jste byli za ty uplynulé roky nespokojeni? Byli jsme hlavně nespokojeni s komunikací, která byla směrem k občanům, s komunikací k zastupitelům, k jejich poradním orgánům. Dále jsme byli nespokojeni se sestavováním rozpočtů a nelíbilo, nelíbilo se nám plánování investičních akcí. Byly některé věci, s kterými jste byli spokojeni, dokonce jste se na nich podíleli a měli-li podporu celého zastupitelstva? Tak byly takové akce. Já sám jsem uvítal investice do revitalizace nebo celkové rekonstrukce zámeckého parku. Vnímal jsem to jako velice pozitivní. Myslím si, že se podařil zrealizovat velice dobře. Teď čekají město ještě nějaké investice do ozelenění, které byly schváleny. Další takovou akcí, která se týkala komunikace s občanům, byla anketa na společenský dům. Sám jsem se do ní zapojil jako tazatel. Byl jsem velice nadšený z toho, že se takto bude pracovat s veřejností. Bohužel z toho výsledku jsem hodně zklamaný a i proto nějakým způsobem se objevilo jako naším hlavním cílem změnit komunikaci s občany. Jak se pracovalo s koalicí? Špatně či dobře? Já bych, nebo bohužel musím říct, že špatně. Jako zastupitel jsem měl problém získat některé materiály. Člen, jako člen kontrolního i finančního výboru to vnímám velice negativně. Nebyly vůbec slyšeny připomínky těchto poradních orgánů. Následně ani materiály, které tyto orgány potřebovaly, tak jim nebyly poskytnuty nebo až s prodlením. Čím jdete teďka do komunálních voleb? Tak naším hlavním takovým cílem je zapojit co největší skupinu veřejnosti. Říkáme, že chceme podporovat aktivní občanství, vytvářet prostor pro to, aby občané měli možnost ovlivnit život ve městě, aby měli možnost vznášet dotazy ke svým zastupitelům a zastupitelé, aby opravdu zastupovali své občany, aby jenom po dobu 4 let, následných 4 let, nevládli a názor občanů je nezajímal. Naší prioritou je také takové, takový velký problém v Lančkrouně rekonstruovat společenský dům.